Kytky, Michel Karviná a jejich téma Ledové království. Tým Michel Karviná obhajuje rovněž loňský titul ze světového šampionátu. Úřadující mistryně světa, Evropy i České republiky Michel Karviná a jejich elegantní téma Ledové království. Holky mají krásný třpitivý kostým, který jim opravdu velmi sluší a hlavně měly rovné řady, které se v defile hodnotí. Na to se porota určitě dívá, hlavně v tom defile. A občas jsem postřehla, že šly děvčata pravou nohou. Na to bych si dávala určitě bacha. Tohle je základ. Samozřejmě, Michelky jsou asi největším adeptem na zisk nejcennější medaile v letošní sezóně. Zatím nenašli konkurenci na všech aktuálních vrcholných akcích.